Takže Radek Fabián přijde až za chvilku tedy. Takže pozor, pozor, v tuhle chvíli Radek Fabián není, to je Tomáš Mošnička. Podívejte se, jak je potečkovaný, přátelé. Takže tohle je mistr světa z roku 2002 v bench pressu. Tomáši, gratulace, druhý místo. Jak se ti jelo? No hrozný. Člověk chtěl se dlouho vidět. Takže, myslíš si, že byla těžká trať? Ale jo, dobrá, technická. Já to mám rád tyhle ty stěntíky a trošku na srdíčko a tak šafy mi tam ujížděl, no. Já jdu na půjčeným kole, tak to je úplně ono, no, ale to je lepší. Dobrá, takže to bylo pár slov od Tomáše Mošničky. Pojďte ještě velký potlesk. No přátelé, kde máme loňského mistra republiky? Radka Fabiána, kde pak ho máme?